Tak samozřejmě, že jsem měla radost a hlavně celý váš tým tady psali mi strašnou podporu a to, že vlastně pro mě bylo důležité, že někdo tady v Česku, i když my jsme v izolaci, vnímá naši práci tak, jak vnímá. A právě váš tým nám dával obrovskou podporu. Já doufám, že si pamatuju správně jméno, myslím, že Martin mi psal. A bylo to strašně hezký, protože mi vlastně i poslal tehdy to vystoupení pana Krause, které se týkalo právě nás na Ukrajině. A strašně mě to potěšilo, protože to bylo hlavně i v dobu, kdy my jsme byli v Charkově. To byla ta nejtěžší doba, kterou jsme zažili. To potom, co bylo v Poltavě, v Nikopolu, to už vlastně de facto byly jak kytičky proti tomu, co bylo v Charkově a co se tam děje. Takže mi to udělalo obrovskou radost. A jsem ráda, že tady můžu být. A doufám, že všechno bude v pořádku a že tady nepopletu nic, co bych tu neměla poplést. To je samozřejmě Ukrajina. A já jsem i tady proto, protože si myslím, že je stále potřeba o tom mluvit. Vím, že spousta lidí už je unavených, že už se třeba nezapínají ani televizi, ale jak jsem říkala i v minulých rozhovorech, tak to, že se na to nebudeme dívat, neznamená, že to nezmizí. Potřeba to neustále opakovat, vracet se k tomu, vyprávět ty příběhy, protože si to ti lidé zaslouží, protože obrovsky bojují proti tomu nepříteli, kterého teď mají. A myslím si, že to si zasluhuje obrovský obdiv a já bych hrozně nerada, aby mě někdo vnímal jako hrdinku, protože já se za hrdinku nepovažuji. Já považuji ty lidi tam za hrdiny, za ty, co tam jsou každý den se snaží přežít. A zároveň i možná se to i hodí do show i na Krause, tak vnímají ten život stále pozitivně na to, že jsou ve válce, je to obdivuhodné. Myslím si, že nás čeká v Česku těžká doba, protože je vidět, že se ta společnost rozděluje, že když jsme tehdy řešili covid, tak teď řešíme Ukrajinu. A mě třeba je hodně mrzí, když nám lidé píšou, že to všechno byly kulisy, že to nebyla pravda. Já bych jenom chtěla, aby lidem spolu mluvili, aby si vyprávěli ty příběhy, aby mluvili s Ukrajinci, kteří utíkají z Ukrajiny, aby o nich věděli, aby je podporovali. Finanční pomoc je taky dobrá, ale myslím si, že daleko lepší pomoc je pomoc lidská. To, že prostě s někým zajdete na kafe a on vám odvypráví ten příběh a zároveň nějakým způsobem to lépe asi střebá, co zažil, protože o tom mluví. Že? Když o tom mluvíte nahlas, tak mnohem lépe se s tím můžete vyrovnat.